Dneska to bylo extrémně důležitý, my vám děkujeme, že jste byli u toho. No a samozřejmě, že obrovský potlesk taky patří pro našeho golmana, který nás dneska podržel v bráně. Dámy a pánové, Jirka Pavlenka! Celý tým nám dělal obrovskou radost svojí bojovnosti, všichni jsme makali dneska opravdu jako hrdí lvi. Můžeme ale vypít krom samozřejmě do koření fotbalu. Střelce všech gólů, první radost nás po pár vteřinách udělal hráč s číslem 8. Ladislav! Prakticky chviličku na to, naprosto fantastický debut v národním týmu. Bude to 100% aspirant na nejrychlejší golmanováčka. Dámy a pánové, hráč s číslem 19. Pomyslnou křeštičku na dortu, fial ve druhé poločestu.